prdele. Každopádně, dneska jedeme natočit jeden hrad. Mimochodem ten hrad opravuje můj bratr už asi 24 let, takže to není jen tak. A poprosil mě k dnešním jeho narozeninám 50. abych mu ho nějakým způsobem zdokumentoval. Takže se budeme snažit ho natočit. Jaj. Takže tak. Tátí se hlavy kam jdu, všechny oči na mojí kru. To, že jeme, nehrajeme hru. Cokoliv, co řeknu, je true. Jediný, co dělám, tak jdu. Holy moly, marihuana. Chci ty míče jako kopana. Ferrari a Vila Panama. Sekám to i bez kimona. Pět minut šla na kolena. Akce, světla, kamera. Užijeme life.